No. A to nějaká nevyspala. Tak přijď. Pořádně to tak nebude. To zatáčím, a ona mi to chce, co? Úžodná, dali to. A ještě nic to neděje. Ty jíš a mě říkáš, že dám to. Přijde? Řekněte nám o to víc. Řekněte nám o to víc. Jde prdele. Hovado. A teď to ověřili, to oddělili. Jak jsou Prdele jako bych říct, tak si to myslí. Tak to věří, že jdeš do říct. Jak to ty jíš, tak to věří, že jdeš do říct. Můžu to, že jdeš do říct.